Jakube, jak Sparta rozjede tu Ligu mistrů doma proti Salzburku? Nemám tady křišťálovou kouli, ale moc si přeju, aby jsme šli. Já ji uviděl, je fakt hezká. Děkuji. Nicméně, přál bych se, aby vítězně, že ano, Salzburg není, řekněme, nějaký ten úplně top mega tým světa, takže bych si přál, aby jsme zvítězili doma, teďka je to pozejtří, no a pak se uvidí, no máme tam těžký soupeře, že ano, ale hlavně jsme tam, už to už je jakoby pro mě zásadní výhra, že tam jsme. Dobře. Po 19 letech, třeba mý synové, jenom je 8, druhý je 14, vlastně nikdy nezažili náš tým v té nejvyšší soutěži. Jo? Já jsem jim říkal, hoši, važme si to, je to skvělý, spolu ještě, že já ještě žiju a vy to zažíváte. Karle, ty jsi to zažil, vedl jsi Slávy v Lize mistrů, třeba proti Arsenálu, že jo? Ne? No. No, tak je to tam, si vzpomínám. No dobrý, ale doma zase to bylo jako v pohodě. 0-0 doma jsme hráli krásně. 0-0 a venku? No. Venku jsem nebyl, tam jsem hrál. To bylo, no. Nepamatuju. Tam bylo 7 kousků. Říká se 7. 7 kousků a pozor, Sparta zažila něco podobného v loni proti Liverpoolu v dvojzápase a teď má Manchester City a ještě bude hrát tam. Jel bys tam s velkými obavami, nebo co jako trenér, jak bys si k tomu přistupoval? Hlavně tam nedostat nějakou dardu, prostě tomu podřídit všechno. No jet tam sebevědomě, že tam vyhrajem, no tak asi by bylo hodně odvážný. No. Navíc Manchester hraje takovým stylem, že to je pro každý mužstvo nepříjemný, protože to většinou běháte, nebo běháš bez balonu a když se k němu dostaneš, tak o něj za chvíli přijdeš. Takže jako s obavama určitě, ale... Otázka, pro co se ten trenér rozhodne. Já si myslím, že chtěli hrát otevřenou partii s Liverpoolem v té minulé sezóně, no a dopadlo to nakonec tak, jak to dopadlo. Ale Sparta, já, co jsem viděl ten domácí zápas, tak tam šance měla tak taky. Jo. To, ten zápas jako mohl skončit jako všelijak a myslím si, že Sparta mohla 3-4, možná 5 gólů dát taky. Jo. No, 6 možná. A možná i 6. No. No. Já si právě myslím, že jsou to super konfrontace, že nejlepší, možná tým na světě, jeden z nejlepších na světě, a přijede tam náš tým, i když samozřejmě doplněný hodně od cizinců, jako teď myslím Spartu. No, a tady ty konfrontace mě baví, jo? Jako jo, z rakouská no to... liga, tohle to je super, pojďme si to užívat. To je jasný, ty vole, že tam asi Sparta, vole, sorry. A já si dovedu přesně jedinýho člověka, který může ubránit Haalanda, a já... to je Jakub. Ale musel být se mnou večer předtím ven. Takhle. Erlingu a do druhý nohy. Já se bojím, že to nepomůže. Ani kdyby ty se 24 hodin věnoval týmu, jako Haalandovi, a pak tě vystřídal Feňa, vole. Že i tak, vole, to bude těžký ho uhlídat. Já si můžu, já jsem dostal dárek v dubnu letos a jel jsem na Man City proti Man U, jo. Mm-hmm. A to, co jsem tam viděl, tak jako jestli ten los byl k nám jako krutý, tak je tohle z toho, protože to Man U bylo třeba 80 minut uzavřený ne na polovině, u vápna. A ty Man City hrali házenou normálně. Byla jenom otázka času, kdy to tam padne. Oni utekli jednou třeba v 15. minutě a dali gól. Úplně všichni, cože? 85 minut, přesahám. Ty Man U, a tam byl Casemiro, ten Fernandez, tam byly v normálně hvězdy, jako děti. Bylo to 3-1 normálně, ty spláchli. Já se bojím, jestli něco, tak tohle zápas. Ale zase je konfrontace. No, konfrontace a Plzeň má šanci, protože tam má menu. Ano. V Evropské lize. A doma. Ne, to je super, bažme si to, že to tady máme, že ty ženský budou vařit, my budeme koukat na televizu. Těším se na to, jak ty to vždycky vezmeš ze široka, no, to je zajímavý. No. To bude super, já vlastně držím tu dietu, ty vole, krabičkou. A tak jednou porušíš, bože. Ano. To je v úterý? Jo. Ona, jak ta Sparta dostala těch 11, tak já jsem potom byl v Liverpoolu a oni říkali, je to jako to bylo trapný. Jako, jo. A oni říkali, a to je váš mistr? A já říkal, jo, to je náš mistr, ale já jsem jiný, já jsem Slavia. A vy jste byli až za nima? A jo, byli. Nebylo to 11. Dostali 5-6, ne? No, dohromady. Dohromady. A dohromady jako 7-0 jako i za jeden zápas. Ne, tak jenom říkáme. Jako... Já vím, no. Každý ale... si v tom umíte najít. Pojďme to jako říkat. Přesně tak. Jako,